Jaké IP a název? Název nemusíš psát, a IP je mc.survival.games.cz. Takže tak, já se natěžím nějaký dřeva, vezmu si Warpras, zkusím to hodit někde do vzduchu. Tu ten, to je ten, s kým ve Fortniteu, ne? Tady ten, Fishman. No jak tak se mu říká. Už ani nevím. Doktor Fishy. Napište mi do komentářů nebo tady do chatu, jak se jmenuje tady ten skin Fortniteu, to jo. Benji? Ne, už nevím. To je jedno. Nebudu hádat. Uka, free spouš. Ne, to je venku, já to nestíhám. Někdo se bude přede mnou? Dobrý, mám to.